tě obrát aspoň. No, jsi to vy obětavý. Co? Obětavý kameraman. No. Takže se ho neuděláme, to vás uvedu. Pěkná byla. Stačí voda do kabiny. Máš vodu v kabině. Přes vršek, přes haubnu. Utekla. Tak nevím, možná tam dojede. Obaď se vrátili. Tak si to já představuji. Pěkně, pěkně jsi to taky drtil. No mě nic jiného nezbylo, já jsem říkal, ty vole, tam budou ty 3 metry, vole. Říkal, tam ty metry budou. Tam musíš jet, prostě to se nedá. To jsem říkal, ale jedeš. Říkal, no tak musím až co nejbliž dodat kolem něho, že? Tohle jsem ztratil ten line, to je jedno. Ty jsi to z kraje teda drtil hodně. To je potřeba vycákat co nejvíc voda, kdyby jsme neměli to růst. No za ním by se dobře jelo. Za tebou by to bylo po kolenách. No. Ono tam taky po kolená je. No, pěkný fotky. Super, tak to jsem rád. Akorát jsem si zapomněl zaužít votínko, vole. Myslím, že to je votínkem. No, ale to už se nedalo, to by jaký jdeš, ví? Musí, jak je zamovenil, podle mě, já jsem jel blbý, já jsem byl vpravo a padl jsem do té jamy, do toho nákladňáku a musí, jak jsem nabral se pěkný. To mám do toho. Jo, ale tady ne. A já říkám, já už jsem musel taky, že tam budu, protože on tam říkal, že tady je vyjetá kole od nákladňáku, že tady se musí vlevo jet. Nejlepší bylo, když on, Erik říkal, doprava, to by se jako z této strany, víš? Takže opačně, že doleva. Tam opre, doprava, doleva. A já jsem říkal, tak a teďka on pak si říkal, kam má je, že mi řekli, kamery jsou nachystané. Jsem viděl, tak to starý ma neměl radši jezdit. Musím se tam otočit a vrátit. Teda já bych zbavěl se otočil a vrátil, aby to projel. Jak bych tam jednou ostal? Já jsem jel celou, tak se otočil. Nemůže, jak to ne, tak já vykrutíme trysky a pretočíme ho dvakrát, aby mal být dobrý. No. Tak, účastníci zájezdu. OK. Ano. Na brzy.